Horizon Productions. Hele, já bych se tě hnedka na úvod zeptal, kdo je Maniak? Jak jsem to řekl v Ach Ano 2, tak to pořád platí. Maniak je kreten a Maniak je frajer. Co vlastně Maniak dělá? Mě by zajímalo, jestli rap je tvůj full-timeový job, anebo děláš ještě něco mimo, studuješ, whatever. No, živím se rapem, to je zdroj mého bolinu. Mimo to ještě dělám Achanu Mejdany, merch, ale to jsou všechno věci kolem rapu, takže rap. Rap je full-time a teďka jsem ukončil bakalářské studium na Masarykově univerzitě. A pokoušíme se pokračovat dál, takže uvidíme, jestli to dojedeme do toho magistra. Ale jsem chytrý. Ty jsi zmínil teďka Ach Ano Mejdan, což je poměrně hype záležitost v Brně. Zajímalo by mě, jestli hodláš expandovat i do dalších měst. Hele, Ach Ano Mejdan, to je koncipovaný tak, že to má být pravidelný mejdan ve městě Brně. A co bych chtěl udělat v nějaké blízké nebo vzdálenější budoucnosti je Ach Ano Tour, jenomže to nebudou pravidelný mejdany. Rozhodně si myslím, že pravidelnost mejdanů v nějakém dalším městě pod štítkem Ach Ano asi z mý strany nebude, ale chtěl bych udělat tour, co se tak bude jmenovat, takže tohle můžeme nazvat jako expanzi mých Ach Ano večírků. Přednedávnem vyšel tvůj nový videoklip Husky, což je i pilotní track k tvýmu připravenému albu. Celý klip je natáčený v ruský Sibiři a mě by zajímalo, jestli se na tvým novém albu můžeme těšit víc na ruskýho maniaka. No, jelikož se nejenom ten single novej, ale i deska jmenuje Husky, tak takovej nadnešený koncept toho je, že tam rozhodně chci posypat celou desku nějakým příchutím ruskýho maniaka, protože to mám neodmyslitelně v sobě. Ale že by byla nějaká ruská tématika v každém tracku, takhle to myšleno není. Ale rozhodně plníš sám ruský vkus těch. Jo. Musí být asi docela náročná věc natáčet v takovejhlech povětrnostních podmínkách a ještě k tomu 5000 km od tvýho hudu. Jak vlastně takováhle věc vzniká? No jako hele, povětrnostní podmínky, ten vítr zmrzne na hranicích, jako, ten se tam ani nedostane. Byl to úlet, no, jestli jsem si do tohohle momentu myslel, že jsem natáčel nějaký náročný klipy, tak ne, já jsem se skurveně mýlil, tohle bylo náročný. Jakože netočili jsme ho ani dlouho, protože jsme ho nemohli točit dlouho. Tam prostě vylezeš ven z auta, bylo ten den minus 24, vlezlejch suchejch minus 24. A okamžitě jsme začali, jenom jsme rozestavili auto do nějaký řady, přijeli tam lidi a okamžitě jsme vlastně začali natáčet záběry z dronu, který taky nevydržel dlouho, to je taky nutný říct, že technika ti chcípá, všechno ti chcípá, kamery, telefony, jo, prostě jsme to jeli z auta s otevřeným oknem, nějak tam mrzlo rádio, vyplo se to, pak jsem to musel chvíli natáčet s mobilem, zaplým, ten taky zmrzl, prostě všechno tam mrzlo, jako, a vylezlo se, natočil se prostě jako jeden playback, druhý, třetí, zalezlo se do auta zase na chvíli, šli se točit smyky, jako jak tam smykujeme, pak už ten dron zase nevydržel, pak jsme ještě něco dotáčili, musel by to být svižný, třeba jsem vůbec se nedíval na záběr, jak to vypadá. To jsem zjistil, až jsem přišel domů, nebyl prostě čas, byla zima, jako byla fakt zima, takže v tomhle to bylo strašně náročný. A jsem pak necítil ani nohy, jako regulérně, jako ne obrazně, ale od kotníku dolů jsem necítil nohy. Možná je zajímavost říct, že sice tam vypadám jako frajer, mám tam jako rozeplou bundu, což jako nevím, jak se mi vlastně zpětně povedlo, ale mám pod sebou, myslím, ještě pod tou jednou mikinou mám minimálně jednu, nebo si možná dvě. A pod těma kalhotama mám normálně termoprádlo, jako. To jsi jako nemohl, jako já na frajera jsem tam první den, co jsem tam přijel, že půjdu ven bez termoprádla, říkám, že to je jak teplo, už tady nosit nějaký silonky na sobě. Tak jsem za půl hodiny přišel domů a říkám babičce, jo, prosím, kde koupím to termoprádlo? Jo, prostě, jo, troje ponožky na sobě, prostě, nejde to jinak. Ale stejně mě prostě odmrzly nohy, že prostě jsem je držel pod tím topením v autě a já jsem si někdo umlátil, necítil jsem nic, jako normálně. Tomu říkám takzvaně sibirská anestézie lokální, jako. Takhle se tam šetří.
Takže jo, bylo to náročný, ale zároveň jsme sehnali celkem dobrýho člověka na to natáčení, že jsem čekal, že si dovezu jako klip, co bude vizuálně připomínat dovolenou z Chorvatska, akorát jako v ledním provedení. Ale záběr mi přijel super, sehnali jsme dobrýho člověka a zároveň to mám prostě bratrance a tak, tak ty tam obvolávali hud a říkali prostě, pojďme se pobavit, budeme točit tohle a tohle. Tak jsme se tam prostě sešli s nějakýma klukama, natočili jsme mrazivou frajeřinu. Takže to dopadlo o dost líp, než jsem přemýšlel. A přemýšlím, že tam natočím i další klip, ještě trošku jinak koncipovaný. Ale to odhalí budoucnost. Je, kup si moji desku. Můžeme se na albu těšit na nějaký ruský kolaborace? Ano, bude tam Skriptanit. Ne, to bylo můj sen. To bych, je spousta ruských artist, kteří jsou skvělí teďka. Ale nemám tam navázaný nějaký kontakty vyložené na toho člověka, s kterým bych chtěl dělat. Takže nepředvídejme, zatím to tak nevypadá. Uvidíme. Ty jsi v současné době nejmladší člen Big Bossu a pokud nepočítáme PSH, tak i jediná aktivní rapová složka. Mě by zajímalo, jestli tady ten fakt na tebe klade jistý tlak v tom, že budoucnost je teďka v podstatě na tvých zádech. Tak pro začátek moje budoucnost je vždycky na mých zádech, ale určitě se ptal na label, co se tam děje, tak vždycky je nějaký projekt v plánu, protože to není jenom hudební label, ale tím jako se nechci vymlouvat, co se týče hudby, takže i tam jsou v komunikaci nějaký další jména, nebudu říkat nic konkrétního, ale je nějaký projekt ve vizi právě ohledně nových lidí, s kterými jsme v kontaktu, takže uvidíme, co to dá, ale rozhodně není plán to, že by Big Boss teďka měl být jenom Maniak a PSH. Uvidíme, jak se dá vyvine, jestli tam budou nějaký další kreténi a frajeři se mnou. Já bych se tomu nebránil, ale zároveň nemá cenu nic tlačit na sílu, ale já si myslím, že nějaká komunikace vzniká přirozeně mezi raperama furt, takže věřím tomu, že výsledek bude. Kup si moji desku. Chtěl bych se teďka trošku dotknout těch věcí, které se děly v roce 2017, teď myslím ty beefy. Jaký reálný dopad to mělo na tebe? Tak já si myslím, že dobrý. Z každé události, co se stane, se snažím vzít inspiraci asi, no. Takže mě to donutilo jako každá zásadní věc, tohle určitě byla zásadní věc. To zaměřit na hudbu, že jo, jako z mý strany vznikly nějaký odpovědi a prostě jedeme dál, no. Takže dopad to mělo pro mě spíš ve směru inspirace, než by mě to nějak demotivovalo nebo tak. Ale určitě v jeden moment se zvocitl uprostřed jako nějakého pekla, co se rozpoutalo a ty s tím v začátku neměl nic společného, jak jsi říkal jako what the fuck, ale pak jako přirozeně pocitově ze mě vyplynulo, co jsem měl udělat, já jsem se ničemu nebránil, udělal jsem to, takže... Takže asi inspirativní dopad. Ty nejsi jeden z těch interpretů, který by se nějakým způsobem hnali za views. Zajímalo by mě, co tebe osobně motivuje dělat rap. To se dá označit za takovej hudební impresionismus, že prostě z pocitu. Že ano, píšu texty na témata, ale zároveň píšu texty na pocity. Že to nemá jako nějaký celkový téma, ale spíš jako zapisuju nějaký pocity, které na sebe navazujou, stejně jako když seš v kavárně s někým nebo s holkou v posteli, povídáte si, tak si nepovídáte na nějaký téma, ale prostě tam plynou nějaký jako pocity a nějaký témata jako se tam různě střídají, takže já to dělám z pocitu všechno, jako já tam dávám tu surovost vždycky, že já ji napíšu třeba track, já píšu track jako časově v rozmezí jednoho měsíce až 10 minut. Takže když něco napíšu, tak já z toho cítím, že to je jako blbý, že bych tam třeba vyloženě tohle dávat neměl. Že se tím ne, že zhazuju, ale odkryvám třeba něco, co ostatní rapeři nechcou říkat, nebo neměl bych takhle mluvit, je to moc hrubý, nebo je to třeba kravina. Ale mě v tu chvíli mám pocit právě, že jako jo, tak to tam nechám, i když vím, že to zase budou keci, nebo to. Takže já to prostě dělám pocitově, přirozeně, nechám to prostě takhle syrový čerstvý. A myslím si, že i ovoce z toho se dostává. Zároveň jako, ano, asi nejsem takový ten kalkulační chodící reklama na dvou nožičkách rapper, ale myslím si, že to i lidi přestávají čím dál tím víc chtít. Takže
rozhodně nemám obavy, že by to byl problém, spíš to beru jako výhodu. Ale zároveň i cítím z nějakých lidí, že jakoby ta moje necenzura sama sebe je trošku zaráží, že jako okamžitě z toho vyvozujou strašně, jo, že ne každý člověk se ti bude takhle prezentovat. Já si tě pamatuju ještě z období z Cirkusu, kdy jsi freestyloval s Krausmanem pod mostem a v Kohinorce s Johnny Machetou, kde jsem mimochodem byl, tak by mě zajímalo, yes, byl jsem tam, tak by mě zajímalo, jaký dopad na tebe mělo tohle freestylový období v tvý dosavadní tvorbě. Hele, když to srovnám s dnešní dobou, kdy Youngstas se vlastně skoro nikdo z nich tohle neúčastnil, tak jsi až si jako vypilovanější, že jsi pohotovější možná. A mě to asi dalo základ tomu, že nechci říkat, že jsem battle rapper, ale vždycky jako v těch tématech na něco útočím. Takže mě to spíš pomohlo, si myslím, že jsem pohotovější a dokážu fakt rychle psát texty. Zároveň jsou texty, který píšu pomalu. Nechci říkat, že si na nich dám záležet, protože ty, co píšu rychle, taky neznamenají automaticky, že jsou nepropracovaný. Občas to z tebe vyletí. Takže dopad na mě je asi pohotovost. Jako, že jsem schopný. Třeba když jsem nahrál ten druhý dis, tu odpověď, tak to vypadalo tak, že jsme prostě seděli ve studiu a jenom jsme čekali, až ta věc vyjde. A až ta věc vyšla, tak jsem napsal text, že jsem si jenom prostě pouštěl ten track a postupně jsem na to jako psal odpověď. Nahrál to a bang, za pár hodin byl prostě hotový jako this ice clipem. A kdybych nedělal battle předtím, tak si nejsem jistý, jestli jako by to šlo tak svižně. Těžko říct, jako. Ale jo, asi mě to takhle vytrénovalo v tomhle ohledu. Ono a i zároveň v jednu chvíli jsem si všiml, že dělat freestyle je spíš takový jako mínus, že se ti smějou, jakože betluješ o slipy posraný, jako. Ale to nebyl můj případ, kurva. Ty jsi hlavní představitel, nebo jeden z hlavních představitelů brněnské scény, která teďka zažívá obrovský boom. Zajímalo by mě tvůj názor na to, co tomuhle tomu obrovskému boomu předcházelo a jestli by si mohl za sebe vypíchnout nějaký nejtalentovanější lidi, o kterých můžeme očekávat velké věci. Yes, rozhodně se to tam probudilo. Těžko říct, co tomu předcházelo. Prostě v jeden moment se tam objevilo hodně lidí, co mají motivaci dělat. Nevím, jestli jsem byl ta motivace já, to si jako asi nepřikládám jako tyhle zásluhy, ale je tam rozhodně víc lidí, jako nejenom raperů, jsou tam producenti a i lidi, co tam točí klipy. Takže je tam budoucnost, rozhodně je tam víc vidět budoucnost než předtím. Je tam Kellyn, strašně talentovaný zpěvák, s tím budeme dělat věc. Je tam Michailov, ten je taky fresh. Coker jsem zvědavý, co vydává teďka za IPčko. Pak je tam Kojo, ty vole, nikdy nevím, jak se to čte, tak sorry, jestli mě za to nikdy neostříháš znovu, tak se zabiju. Takže je tam Kojo a Shorty, dva bratři vlastně. Já se určitě jako zapomenu a pak se mnou nebudou bavit, takže pěkně děkuju, vole, za tuhle otázku. Zajímalo by mě, jestli přemýšlíš nad tím, jaký dopad má tvoje tvorba na tvoje fanoušky. Určitě nějaký jo. Když píšu track, tak jak jsem říkal, chci to psát ro, takže nepřemýšlím stylem, že tohle se jim nebude líbit, nebo naopak, tohle tam napíšu, aby se jim to líbilo. A ty se spíš ptáš na to, co s ním dělá ten, co s nima dělá ten výsledek. Mám spousta zpráv, co mě píšou lidi, že to motivuje, i když se necítím jako nějaký motivační rapper, ale asi ze mě prostě cítí tu uvolněnost. Nechci říkat bezstarostnost, jako to rozhodně nejsem, jo, ale dostávám od nich ten feedback, že je to prostě aj podrží při nějakých chvílích a tak dále, jako chápu i texty a tracky, které to dělají, takže mě to určitě těší a ano, odpověď zní ano, já přemýšlím nad tím, jaký to má dopad na fanoušky. Ty AMCG jste spolu vydali úspěšný track, který je dost netradičně podaný, a potom jste spolu odjeli úspěšnou Los Angeles tour. Zajímalo by mě, jestli spolu plánujete nějakou další spolupráci nebo obecně spolupráci Big Boss a Ty nikdy label. AMCG je můj velmi oblíbený čurák. ne jo, ta tour byla super.
ten track vznikl zase naprosto přirozeně. Přišli jsme do studia, neměli jsme to úplně daný a psali jsme to na sebe, přirovnal bych to k battlu. Já jsem nahrál, on jako, cože ty čuráku, tak sleduj, teď ti řeknu tohle. On to nahrál jenom, tak to je tvrdý, tak teďka sleduj, co tam dostaneš ode mě. A tímhle jako tenisem jsme k tomu dospěli a určitě další spolupráce budou, nebo už vlastně je. Teďka mi dochází, že je remix, ať se to nedoví moje, hlavně ať se to nedoví máma, jak vydali PSH, tak teďka je nahraný remix na to, kde budu já, Gay, Supa a mladý Morris. A to vychází v neděli, nevím, kdy vychází tenhle rozhovor, takže to už možná vyšlo před tímhle rozhovorem. A já ho tahám na desku. S ním je to trošku složitý, protože chlapec se věnuje své rodině a z rapových peněz si staví dům a tak dále. Doufám, že to můžu říkat, sorry brácho za Big Brothera. Ale já ho tahám na desku a musím ho tam vytáhnout a máme zase připravenou jako velmi zajímavou věc. Takže kudrnatý buzerant, no. Super člověk. Já ti moc děkuju za rozhovor. Jestli je něco, co by si chtěl vzkázat svým fanouškům nebo našim fanouškům, tak teď máš možnost. Taky děkuju za rozhovor. Taky děkuju za rozhovor. Píčo, vole, mrdát kokot, vole. Kokot to hubě. Yes. Můžem se na to vysrát? Můžem se na tuhle otázku prosím vysrát? Taky ti děkuju za rozhovor, rád jsem tě viděl po dlouhé době a všem. Kurva do píči! Takže já ti taky děkuju, kurva, za rozhovor, mrdat, vole, hovno, vole, kokoty do hub pršící. Jo. Jo, no. Ty vole, ty pičo. Jo, no, jsi zarudlej. Tak to prostě ukončíme, no. A nebo prostě to nastříháme, jak něče, jo. Takže děkuji všem fans za dotočíš to. Děkuji všem fans za rozhovor. Snad musel jít do piči, protože jsme to tady nezvládali dál. Zdravím svoje fans, staňte se fanoušci tady toho kreténa plešatýho. Zdravím fans tady toho kreténa plešatýho, staňte se mými. Husky album, Money AK47, Childa Svidáňa.